Po loňských problémech se letos už tradičně uskutečnil příjezd svatého Martina do Jičína. Předvánoční slavnost si nenechali ujít stovky lidí a nouze tu nebyla o dobré víno, koncerty nebo tvůrčí dílny. V loňském roce zlatý hřeb programu nevyšel, majitelé totiž dovozu nedostali tvrdohlavého koně a tak se improvizovalo bez koně. Letos už ale vše dopadlo na jedničku. Je to takové odpoledne plné svatomartinského vína. Letos máme i vína místních lokálních vinařů. Pro děti jsou připraveny dílničky. Za mnou se pečou svatomartinské rohlíčky. Za rohem máme dílnu na lampiony a na Martinovi koně. Připravujeme svícínek na pochod, lampionek. Byli jste tady v loňském roce, nebo to je premiéra? Ne, premiéra. Jo, baví mě to. Je to hezký. My se pochodíme každý rok a tak krásný, no, jako děti, že máme starší už, tak už je to lepší než v počátku. Máme to už letos třetí ročník a lidé si to oblíbili, tak rádi budeme pokračovat v této tradici. Město navíc v těchto dnech finišuje s přípravou adventního programu. I ten bude pestrý. Budeme pokračovat akcí, kterou už Jičiňáci znají dlouhá léta, bude to rozsvěcení stromečku. Letos nám rozsvěcení stromečku vychází na 1.12. na neděli. Začínáme ve 2 hodiny také tady na náměstí. Budou tady vystupovat soubory základní umělecké školy, budou tady probíhat staročeské Vánoce, budou tady koncertovat další uskupení jičínská, bude pohádka Víti Marčíka, bude také pohádka v biografu. Stejně jako v loňském roce bude i hlavní program z porodního sálu, to znamená z oken zámku, takže to bude mít i takovou tu tajemnou atmosféru. A po rozsvícení stromečku, oproti loňskému roku máme novinku, bude ještě zakončení v podobě koncertu učitelů základní umělecké školy. Na Mikuláše se v Jičíně také chystá velká pekelná událost. Veškeré bližší informace o vánočním programu, který potrvá až do svátku Tří králů, naleznete na stránkách města v sekci Advent v Jičíně. Patrik Andejsek, Televize V1.